Takže já bych se tě chtěl zeptat na první otázku a to, co tě přivedlo k YouTube. YouTube? Já jsem na to rád koukal vždycky a chtěl jsem to zkusit, takže to mě přivedlo k YouTube. Mm-hmm. A baví tě to? Furt? Jo, po 6 letech překvapivě, ještě furt. A ještě bych se chtěl zeptat, jestli tě to živí, nebo jestli máš ještě nějakou brigádu nebo něco? Je to tak jako spíš kombinace, ale už do určitý míry, jo. Mm-hmm. Kolik se zaměstnanců? Tak myslíš, že bude mít budoucnost YouTube? YouTube, jestli bude mít ještě budoucnost. Ano. Já si myslím, že s tím, co se na něm dneska děje, tak je to odepsaný, totálně odepsaný, všechno končí. Ne, dobře, to zase jako úplně ne, ale já si myslím, že dokud budou kreativní lidi, tak to má budoucnost. A ještě bych se tě chtěl zeptat, jestli bys vyjmenoval třeba 3 YouTubery, který jsou podle tebe dobrý a který tvoří dobrý content? Český nebo zahraniční? Ty český. Český. A tak za mě určitě vyzdvihnu gamera, Martina Rotu. Uh-huh. A třeba Pedra, ať tam máme víc kategorií. Když jsi ještě řekl ty zahraničí, tak co u těch zahraničích? Zahraniční? Uh-huh. Já mám hodně jako favoritů. A teďko nevím, který z nich vybrat, protože jenom 3. Uh-huh. Ale třeba z lidí, co točí Minecraft, hodně koukám na Eata. Uh-huh. A na vlogera třeba Casey Neistat. PewDiePie určitě, takže asi tyhle si 3 bych doporučil. Mm-hmm. Tak jo, díky za rozhovor. Díky za. A hej.